Ahoj, já vás zdravím na kanálu Čeština pomalu. Jdu do bazénu. Dnes je krásný den. Je sluníčko a já mám volno. A půjdu do bazénu. Mám ráda vodu, plávání a relax. V našem akvaparku je teplá vyřívka nebo jacuzzi, sauna a taky tobogan pro děti a dospělé. Nejdřív si zaplavu několik bazénů. Potom si sednu do vyřívky, voda je teplá a bublá. Pak si jdu do sauny a odpočinu tam a zahřeju se. Nakonec si pojedu na toboganu. Je to zábava. Někdy jdu s děťmi, jindy sama. Dám si taky limonádu a něco malého k jídlu. V bazénu strávím tak 2 hodinky. Cítím se dobře a odpočita. Do bazénu chodím 3krát týdně.